Polskem. My tedy děkujeme za pozornost, věříme, že pokud se vám hasičská technika líbila, můžete se na ní podívat i zblízka, budeme tady ještě na statických ukázkách hned kousek od IDET Areny a další techniku naleznete také v rámci pavilonu F, kde jsou nejrůznější cisterny a další mobilní technika, ale vidíte tam i ukázku dronů a letových prostředků Hasičského záchranného sboru České republiky. Děkujeme za pozornost, věříme, že naši služby